Na čtvrté pochylně se přibližujeme o dalších 20 výškových metrů k moři. Je tady 5 pochylní a výškové převýšení asi 100 metrů. 5. pochylňou se dostáváme půl metru nad mořskou hladinu. Tady ten obzor, co je před náma, to už je úroveň mořské hladiny. A právě jsme na 4. pochylní. Už to známe, už neděláme chyby, jako jsme udělali na prvních 2 pochylňách. Jedna chyba byla, že když byla zanořena tato boční lišta, tak jsme chytli bordem lodi, ale ona byla zanořená celá a nebyla vidět. Tyto chyby už neděláme. Systém úvazku je takový, že z předních vazáků vede lano na zadní hák a přední hák je chycen zadními lany. Je to něco jako springy, které drží předozadní rozměr. Jeden proti pohybu dopředu a druhý proti pohybu dozadu, protože pochylňa na vrcholu kopce mění sklon na opačnou stranu. Loď musí být fixovaná v obou směrech a tímto lanem, protože jsme jolová loď, jolová plachetnice, tak tímto lanem bílým, uchyceným na vinčnu a na vazák, držíme loďku proti převrácení na levou stranu. Na pravé straně se opírá bordy o tyto dubové lišty. Tak a to je všechno. Celá technologie je jednoduché jak facka. Protijedoucí vozík. Jsou to 2 synchronizované vozíky, které jdou na opačných koncích lan, aby vyrovnávali váhové rozdíly. A celé to má vodní pohon. Vodní kolo to protáčí. A tímto potůčkem, který vidíme tady dole, se ta voda z horní stanice vrací do dolního jezírka. Takže voda, která je upuštěna z horní soustavy jezer Ilavsko-Ostrožských, tak je upouštěna do systému pochylní a jedna pochylňa přebírá tu vodu od druhé a teprve potom to mizí do moře, takže s tou vodou je velmi dobře hospodařeno. A toť vše. Jaká voda? Jsem slyšel voda, to není voda. A tady za náma Franta Formar alias Finn komentuje moje vyjádření, že se nejedná o vodu, ale o tyto sračky, které nám zasírají motory a Frantovi chytají tady za ty příčné, za ty kýly. A je to obtížná plavba, musíme každou chvilku vytahovat motor z vody a Franta musí couvat, aby se třepal z těchto kýlů ty sračky, které vidíte. Tak Franto, trošku se usměj na 4. pochylní. No ještě, že to už bude poslední tak, pochylňa. máme poslední před sebou teprve. To je za trest tady je, tady nejezděte nikdo. Varuju vás.